Lidi, čau, zdravím vás, já jsem Režděr, čau, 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 lidi, zdravím vás, čau. A lidi, asi budu teď v tom videu povídat o něčem zase, třeba o nějakých hrách, nebo o tom, co bych třeba spíš chtěl za hry, že já bych chtěl hry, no, jako, mám nějaké nápady na hry, takže bych to třeba o tom chtěl něco říct, jo, takže to jsou jako různé věci, co mě napadají. A nebo budu říkat i třeba věci, co mám už ve svých hrách, co mám ve svých hrách, jako co jsem tam získal třeba, ale tady to bude asi o nějakých různých nápadech, třeba do her, nebo o tom, co ve svých hrách už mám teda, takže klidně, klidně, klidně poslouchejte. Já v těch hrách mám rád strašně třeba, když je to bot, nebo jako, když jsou třeba hvězdy na pozadí, takže mně se líbí, že třeba když raketou ničím ty nepřátelé, takže to dělá jako pěknou grafiku, že ty výbuchy krásně vypadají, že ta grafika se mi líbí, a třeba ve hře Cosmic Adventure se mi líbí, jak je ta grafika krásně barevná, že tady ten cítelíř vypadá nádherně, a líbí se mi také některé hry, které si třeba v budoucnu koupím, ale Axiom Verge, myslím, že to je nějaká hra, nebo Axiom, že to je hra nějaká 2D plošinovka, to myslím, a ta se mi strašně moc líbí, že ta grafika vypadá tak krásně, že tam je hezké to, jako mi to líbí, že tam můžete vidět všelijaké různé biomechanické vynálezy, vypadá to různě všelijak biomechanicky, ta hra z tom nějaké biomechanické části různé, a to se mi na těch 8-byte hrách strašně moc líbí, že se mi líbí, jak to vytváří takovou, že to vytváří krásnou grafiku, že třeba ty palmy, že to je tak krásně kostičkované, křikové barevné, že ty kostičky a ty čvědečky, že to do sebe tak hezky zapadá, a třeba Mario, že jako, že to je mlinář, to je sranda, no, tak tam musí udělat to, že ta princezna tam není čeká, že jí sebral drak, a ten hráč musí tu princeznu před tím drakem zachránit, a tak strašně moc se mi líbí hra Prince of Persia. Jo, a nesmím zapomenout na hru Metal Mutants, to je o robomutantech krásných, takže to je zase další nádherná krásná pixel grafika, a já jsem viděl nějakou pixel grafiku i jako vizuály, a strašně moc se mi to líbí. No a když třeba tam jako není moc to s takhle všechny barevnými postavičkami, jako je třeba drak, ať už v Alien Soldier, tam jsem bojoval proti stonožce fialové, a tak to se mi líbilo hrozně moc, a připadá mi, že ten Alien Soldier, že to může být tak trošku podobné hře Earthworm Jim, že ta hra Earthworm Jim, že ta parodizuje teda trošku hru Alien Soldier, a tak jako připadá, já bych řekl, že možná jako ty hry mají tu grafiku nádhernou, a líbí se mi strašně ve hře Earthworm Jim to peklo, jak to vypadá. A tak třeba není špatná vůbec ani krajina ve hře Raptor, Call of Shadows tu mám, a tam se mi strašně líbí, jak vypadá ta krajina, jak hráč prolítává těmi světy, a no a jako jak tam ničí ty příšery, že sbírá bonusy různé, že třeba ve spoustě také těch her, které jdou nějak koupit, takže tam třeba hráč musí sbírat klíče, aby ta silová pole některá odstranil, takže on se bere třeba klíč a tím vypne silové pole, takže to se mi líbí, že musí třeba překonávat různé nástroje, ve většině her třeba tom Secret Agentovi to tak je, že tam musí ta různá děla překonat, že musí ty nástroje překonat, takže to třeba střílí, takže on to přeskočí,
nebo se tomu vyhne. Tak třeba ve hře Earthworm Jim se mi strašně moc líbí zbraně, že ten hráč tam může sebrat speciální pistole a že třeba když sebere tu zbraň, tak střílí třeba plazmu nebo i nějaký jiný střel. Tak to je různé, že jo, v těch hrách. No tak třeba v Torchlightu, jak je ten Torchlight, tak tam jsou zajímavé ty boly, že on ten hráč, když tu bolu sebere, tak ta tak jako to je úžasné, že ona se točí, to jsou dvě koule spojené šňůrou a že se to točí a že se to okolo těch nepřátel omotá a že je to zničí teda, takže on je tak jako ničí Outlander ve hře Torchlight 2. A tak ve hře Earthworm Jim tam třeba hra sbírá zdraví a to vypadá jako molekuly, tak to se mi líbí moc. Nebo třeba dělá tam bungee jumping, že ta příšera, která je tam proti němu, taky dělá bungee jumping a oni se navzájem poráží, takže on musí tu příšeru postupně rozprskat o tu stěnu. A tak Earthworm Jim, to Alien Soldier, to budeme znáte, že jo, to je jako panďák v bílém kostýmu a ten Alien Soldier, to je ten voják, že on má hlavu jak nějaký dinosaurus a bílý kostým, no a Earthworm Jim, to je něco podobného, akorát, že je to parodie, on je jako svalnatý v kyberobleku, to je jako červ a ten kyberoblek, ten má svaly a někdy se stává, že ten kyberoblek, že o něj přijde a musí ho vždycky získávat, on je tam právě Psycrow, ten je vrána, on je vždycky vesmírem na vesmírné dráze, že ta vesmírná dráha teda, ta slouží k tomu, že on tam jede a když zvítězí, tak se dostane dál, no a když nezvítězí, tak boje s tou ránou, no a to jde o to, že on je bez toho kostýmu, no, že je musí porazit, no a tak někdy se stane, že v nějakém z těch levelů třeba, může být třeba v továrně a tam je bez toho kostýmu, takže se k němu musí dostat a jako ten červ, to musí proskákat ten hráč, tak to jsou takové jako trošku legrační mezi levely někdy a on to musí proskákat teda tak a dostat se do toho oděvu. A oni někdy tady tyhle ty hry, ty vypadají tak zajímavě, jako ta grafika, ta je u nich nádherná, to je tak nádherně udělané tou 2D grafikou, že to není jenom 2D, ale že je to ty žvěrečky krásně vymodelované, tak že to není jako 3D, ale že oni ty žvěrečky vypadají, že je to ta malba tak krásně prostorová, jo? Že to nejsou jenom 2D obrázky, ale že to opravdu představuje třeba ten prostor, takže to se mi líbí, jak to ten prostor tak nádherně představuje a líbí se mi to hrozně moc. A co bych vymýšlel za hru, tak asi bych to vymýšlel něco jako, že by to byla hra taková, že oni třeba ti hráči musí stavět, jasně, že by to bylo něco jako strategie, že by proti sobě nestavili budovy a jednotky, ale že by to bylo o času, prostoru a o časovém kontinu a bylo by to podobné té skladbě, jak mám skladbu klíště v mechanismu, nebo jak, no prostě klíště v mechanismu. No, tak to mám skladbu, že jo, to jsem to vytvářel, klíště mechanismu a bylo by to o tom, že mají z hlavy zla virtuálně a že tady jako nelétají, on jako ten červ, tak on, třeba to umí více postavy, více hrách, třeba Rayman, ten umí to, že sbírá duhové, že střílí duhové kuličky a vlasy používá tak, že jim jako vrtí, že mi točí a když dopadá, tak jako tak létá, no a když třeba ten je ten Jim roztočí konec té své hlavy, on to má jako oči a z té hlavy tam už je nad těmi očima kouká ten vršek hlavy, tedy jako ocas, ale jako, jak má hlavu, tak tam to má jako. To je taky použije jako vrtul, že ti může točit, že tam má tu špičku toho ocasu a to může roztočit, no jako špičku hlavy a to může roztočit a třeba se přichytí zase na
potom v dalším případě je nahák a tam se zahákne a visí tam, že jo, takže tady ta hra, ta je docela dost vtipná, mi se líbí, no a ta hra, co bych vymýšlel, no, to by bylo asi o tom, že když má z hlavy teda nějaký mechanismus, takže on umí to, že to není jako hodinář, jako mercmering, že mercmering ten umí to, že jasně, ve hře lore, že ovládá různá časoprostorová kouzla nebo nějaká útočná, že je to jako pandulák měděný, který má jako ty kudrinky, že jo, plechové a no, má jako nějaký afro a ty brýlečky, takže to je, tak jako to představuje jako si profesora, který zachází s časem snad, anebo ne, který ne s časem, to je nějaký jiný, to je tam nějaký dědek, zase ten ovládá čas, že tam má za sebou nějaké hodiny nebo co, ale tak on takhle ten mercmering, ten teda, to je mechanik, že jo, nějaký, takže to může být hodně podobné inženýrovi, třeba z Torchlightu, takže v tom Torchlightu dvojce, tam inženýr a ten má klíč, kterým drtí nepřátelé na kusy, a takhle, když by to byla hra teda o tom, že to nemusí být proti sobě třeba dva lidé, ale že je to teda ta hra, kterou bych vymýšlel, že by to byla hra o tom, že ten hráč ovládá třeba tu hru z vlastního pohledu a nestřílí pistolí, jasně, že nestřílí pistolí, ale že to může být něco podobného jako třeba Minecraft trošku, akorát že tam jde o to, že když teda hráč za tu postavu hraje, tak ona tou svojí myslí staví jako labirint, že staví labirint a že vytváří potrubí, ale ne jako potrubí, že je to virtuál, že to může vypadat třeba jako virtuál. Takže jasně, takže jako on to myslí, vytváří třeba předměty, takže to může být o jakémsi materialismu. A tak znáte to na vetonici, můžete vidět vždycky, ke kterému letecu patří, takže on by patřil jako k třeba nějakým metapsychikům budoucnosti, anebo k nějakým mystikům, že on by uměl tu svůj mysl použít tak, že by tak jako konstruoval, že by vytvářel jako zařízení a to by bylo k tomu, že postaví tu konstrukci a pak vyšle příkaz jako ty mysli světlo a to světlo dopraví teda na to požadované místo a když ozáří ten daný prostor, tak dosáhnete na toho dalšího levelu, takže se přesune dál, takže on se jako tak duševně přemístí dál, takže jasně, on jako musí v tom časovém limitu postavit teda, že to ta konstrukce, kterou vytváří, tak tam můžete vidět spoustu různých překážek, nebo věcí, které on musí použít, a on tedy, jak to vidí z toho svého pohledu, ten hráč, z toho pohledu toho panďáka, tak jede teda a vytváří to potrubí, nebo i používá třeba nějaké jiné součástky a jak ono to teda jede vpřed, tak vytváří ten model, no a tak jako, to jako rozhodně to funguje tak, že on jako tu dráhu může sledovat, že jo, takže máte časový limit a jede teda tak jako tím svým bělkovem z té mysli, tím rozumem selským nebo nějakým kybernetickým třeba, který mu umožňuje takhle jako materializovat, že je to jasně jako myslitel ukovaný ohněm a mečem, nebo ohněm a mečem tím, třeba válkami nebo já nevím, nějakými těžkými podmínkami a on jako tu mysl, no to je, možná by to bylo jako o tom, že jako by se modlil a byly by to kybermodlitby, takže by tou kybermodlitbou udělal to, že, no jak jsem říkal, že tedy sešle to světlo
A ono jako jede tím potrubím, nebo nemusí jet vysloveně tím potrubím, tam jde o to, že on tam má třeba prvek, to není jako vysloveně zákeřná překážka, ale je to jako prvek, který on nasměruje k tomu, k té jedné části a to světlo vyjede nahoru a pokračuje dál, no a tam to musí právě rychle postavit, takže když takhle tu konstrukci to světlo zvládne, tak se dostane na to místo učení, kam má. Tam je tedy jakýsi oltář, ano, nějaký kybernetický. A jako on má takhle se napájet tu elektrárnu, že jako nabíjí a že to aktivuje tedy to zařízení. A mně se to hrozně moc líbí jako nápad nebo jako myšlenka. A tak jako ty konstrukce, ty mohou být i průsvitné, jako jo, že to může být pak další lokace, třeba když se dostane do nějakého dalšího kola, tak to už nemusí být vůbec nějak kovové, to už nemusí být vůbec o žádném kovu a o nějakých konstrukcích. Už to může postupně jako jednak zemňovat nebo naopak stěžovat, že tam může být použité dřevo, a nebo jak je to průsvitné, tak třeba sklo, až třeba po nějakou psychedelii nebo abstrakci, kde jako jak on před sebou vidí ten prostor, tak teda to může být i nějaký sliz, jo, mezi tím třeba různý, nebo třeba nějaké létající částice, to můžete vidět třeba v System Shocku 2 v posledním kole, takže takové prvky tam mohou být a jestli se to jmenuje kybermodely, nevím, teda ono to spíš může být o sledování jako těch výjevů. Třeba by to bylo, by se to jmenovalo kyberdivy. A mně by se tady tahle hra hrozně moc líbila. Nevím jak vám, asi by to bylo zajímavé. A jasně, že tam jako žádná postava vůbec nemusí být, to může být jenom ta cesta té duše, nebo to může být třeba o nějakém stroji, který teda staví tu cestu. No, taky her je víc, jo, znáte třeba takovou hru, můžete vidět třeba v BioShocku, jo, že v tom BioShocku teda on musí, když chce hacknout robota, helikoptéru, tak ho musí hacknout tak, že se na něj napojí, když je na zemi ta helikoptéra a hackuje, tak tam ten hack funguje, no, si tam šoku, dvojice je to jiné, že jo, ale tak v BioShocku je to tak, no, v BioShocku, že vytvoří dráhu, tedy že, tak, že přidává kolínka, nebo je může odebírat, nebo je přetáčí, jo, a jak ten časový limit vyprší, tak tam začne běžet tekutina, anebo proud, a to nevím, co to je, tak to se dostává postupně na konec a když projede ta tekutina, tak tedy toho robota úspěšně hackne, jo, takže když to je v System Shocku 2, tedy děláne tak, že v System Shocku 2 je to udělané se tak, že tam má hráč čtverečky a to udělané tak, že to představuje ty uzly hlavní a ty musí spojit zase tak, že jich propojí požadovaný počet a některé jsou tam tedy nefunkční, takže ty nemůže používat, to znamená automatický error, když je tam ten uzel, který takový, že to tam nemůže použít, tak to automaticky skolabuje a když to dokončí, tak když propojí více, tak otevře třeba truhlu, nebo hackne věž, nebo třeba kamerový systém. Tady se tomu kurvice, no a tady tohle ta hra, jak jsem tady, oni říkali, že by to byla nějaká hra, takhle něco o tom, že ten hráč jako vidí jakýsi výjev, že z toho jednoho bodu se musí dostat do druhého a že je to z toho pohledu třetího, z pohledu první osoby, tak to nemusí být žádná nějaká určitá bytost tedy, ale může to být opravdu z pohledu toho
pohledu první osoby a jde tedy o třeba díly, které má ten hráč k dispozici a které používá, možná to mít taky ten časový limit, ve kterém to musí postavit a ten když vyprší, tak to světlo se pomalu rozjede a on tedy to musí třeba ještě rychle dostavět, nebo už jenom, anebo se to spustí sám, že už to chce spustit, že už chce spustit to světlo, takže zmáčkne tlačítko, že má tu konstrukci hotovou a může si tak vyzkoušet, co postavil a jak to postavil, tak to ukáže právě to, jestli to cestou projde. A tak to nemusí být žádné světlo, tam se to řeje o to, že to může být třeba nějaká jiná varianta toho míče, nebo co to může být. Takže to může být uspůsobené také podle té lokace. Třeba ty lokace mohou být dělané tak, aby se hodily k tomu světlu. No, a tak to je asi všechno lidi, co jsem tady chtěl říct. Snad, já režerm. To může být hodně zajímavé, třeba pro někoho, třeba to může vyžívat dva zkušenější hráče. Ty lokace mohou být různě obtížné. A ono to je, tady to, co vám říkám, to patří mezi logické hry. To je jenom takový nápad, že jsem chtěl takovouhle hru o ní říct, že mi taková hra napadla. A ona takováhle hra, jak se to jmenovalo, Hyperdriver? Hyperdriver nebo Skydriver, já teď nevím, jak se jmenovala, tady ta jedna stará hra. To je asi něco takového. Akorát, že to není o stavění, ale je to o tom, že je to už postavené a v této hře Skydriver jde o to, že ten hráč letí nebem na jakýchsi kvádrech a jak tam přeskakuje z toho jednoho kvádru na druhý, tak jasně, že on je tam ta dráha a on je to tak jako trošku prostorové teda, no, takže to není špatné, no a ta raketa letí vpřed a on tam může najet na bonus, že se zrychlí, nebo tam, jak jsou tam ty kvádry, tak vybírá tu cestu, může tam být tunel třeba. No a takovéhle hry, kdy to jde o to dostat jednu věc, teda jednu tu položku z jedné strany na druhou, kdy je to třeba letadlo nebo stíhačka, tak toho je hodně, že jo, ale tak tady to bylo o světle nebo třeba o nějakém materiálu a on by ho ten hráč musel dostat z toho jednoho bodu do druhého, že ano, takže co by přitom takhle světilko musel překonávat, toho je asi na tvůrci hry. Třeba bych tam třeba dal tak možná asi třeba textury dřeva, nebo ale jako lakovaného, že jo, jako těch fošen, takže třeba v Alence Říši divů, tam je úžasné to, že ono má jako také bílé šaty a to je Alenka v Říši divů RC Madness Return, že jo, takže tady tahle ta hra. Já jsem ji dohrál a vzpomněl jsem si tyko na housu nějaká. On třeba tenhle ten rebus, jako některý tady ty rebusy v těch hrách třeba i v Alence v Říši divů, že musí být v tom Dollmakerově domu a tam jak jsou ty různé panenky i části z lidských těl, tak to může být hrozně strašné, takže třeba tady v této hře bych tam klidně použil něco hrozně strašného, třeba nějaký hororový motiv by tam mohl být, že by tam byly dýně, strašák nebo brány, ale jestli to ladíš jako vysloveně tak realisticky, tak ale možná by stačila čistě jenom ta jednoduchost té grafiky, nějaká ta základní a nemuselo by to být nějak hyper detailní. Takže to by bylo zajímavé. No lidi. A určitě by tam nesmělo chybět to, že jak je tam takhle ta nějaká 2D grafika 8-bitová nebo třeba 16-bitová, tak třeba bych udělal aspoň takový nějaký bonusový level, to by mohlo být hodně dobré. To by bylo hodně dobré
A nebo třeba nějaké krystaly by tam mohly být taky nějaký hustý, nerostý třeba nějaký krystaly. Kdyby třeba zvonili, když se to světlo odzíká, tak to bylo dobrý. Takže lidi, asi se tady sám už rozloučím. Možná bych tam dal ještě třeba něco organického, že by to bylo organické. Takže třeba nějaké tkáně mnohovské, zase ze systém šoku dvojky, že jo, nějaké mnohovské tkáně, třeba ještě tepající, nebo třeba kapající. No, nebo jako jsou vlhké, že by to bylo udělané, ne, že to má kapa, že to má kapavku, a že to... A nebo něco kolého bych tam dal ještě, ale tak to jsem říkal na začátku, takže to zase nic tak složitého, to s tím být nějak nemusí. No jo, a tak hráč by tam měl nějak udělané to zdraví, že když tam teda jako to zdraví, teda nezdraví, aby tam třeba nějaké životy, aby měl třeba pár pokusů, anebo by to ono by udělané zase tak, že to zkouší pořád dokola, třeba tak dlouho dokola to neudělá. A určitě bych tam udělal nějaký tutoriál, že se to musí nejdříve třeba ten hráč trochu naučit a přijít tomu na kloub, aby teda viděl, jak na to. Jo, to by bylo dobrý, nějaký tutoriál. A tak těžko říct, no, jestli by ten hráč třeba, že by postavil ten prostor pro to, že to má dostat z jednoho bodu do druhého, že by využil těch překážek, tam by to bylo zase vymezené, takže... Počkej, to by nemuselo být ani zase tak moc vymezené, co by byly v prostoru ty překážky a ty kostičky by mu mohly přicházet náhodně, že by mu tam přicházely náhodně a on by je musel použít tak, že by to nasměroval do těch položek, které musí použít. A za ty by dostal třeba skóre navíc, jo, takže by je použil a on by jako schramsnul a získal by tímto skóre navíc, kdybych využíval. To by bylo asi dobrý, no. To by mohlo být dobrý. A počkat, co by tam ještě bylo, že... Co jsem to chtěl? Mohlo by tam být udělané třeba jako cukrový, že to cukrový, že by to bylo udělané, takže jak se tam nějaké ty různé sladkosti a cukrovinky, tak by se tam té hra dostávaly přes to. Já jsem právě nevěděl, jestli by to bylo udělané, takže že když to kolo ten hráč prochází, takže jestli by ovládal nějak i ten míček nebo to světlo, jestli by to nějak ovládal, no. Třeba by to mohl ovládat to světlo, teda jak by to procházel, tak by to musel proskákat, teda že to si postaví, takže by to tam proskákal, že jo. A tak šlo by u toho, že třeba ten míček by byl bílý na začátku a postupně by se mohl třeba i vylepšovat, anebo ne, že by byl bílý a že by měl okolo sebe třeba silčáry fialové nebo modré, nebo bledě modré, ano. Nebo že by byl třeba ten míček. No jasně, že by tam třeba postup, že by tam získávali skóre, jo, že jak jde tím míčkem teda, takže by přitom padalo tam skóre. A to by musel třeba sebrat, takže. Takže jasně, kdyby tam bylo ve vzduchu skóre, které nějak vysloveně nějak nepoužívá, že je tam jako ve vzduchu, že to nasměruje tam tu svoji konstrukci, takže ho sebere, tak by to získal teda, tak jasně, tak by to získal a přisedlo by se mu to k tomu skóre, no. A tak kdyby to takhle jako sebral i tou konstrukcí, tak by se to třeba získal jiný obnos bodu, že jo, takže by se to počítalo jinak, že jo. To jako hra, no, a pak jde o to, že já bych takhle třeba v teře chtěl asi trošku i té biomechaniky, že by tam byla biomechanika, ta biomechanika jako tahle biomechanika, jakákoliv třeba biomechanika, anebo tady mám svou lampu takhle, a nebo by bylo třeba dobré, že
že ten míč by za sebou tu konstrukci schazoval, no, i když to možná ne. Jako, že by tam bylo něco, co tu konstrukci ničí, že by tam bylo něco, co ji třeba pokazí, tak to bylo spíš to, že ten hráč by to mohl když tak vymazat, že by to dal pryč, jo, že by to zmizelo, že by, no, že by to, co tam postaví, takže by to vylítoval a že by pak stavěl dál nějak jinak, že jo, takže. No, tak bys to vyzkoušel, ta konstrukce by se schodila, kdyby se mu to nepovedlo projít, tak by ta konstrukci schodil. Ten mechanismus zřejmě, no, třeba znáte lidi hru Arkanoid klasickou, že jo, kdy jde o to, že ten hráč používá pálku a tady takhle nahoře na té herní ploše, tam jsou ty hvězdičky, jako je tam ten vesmír a on tam má Arkanoid, tu plochu s kostičkami udělanou tak, že on ty kostičky postupně dává pryč, on to dělá takový zvláštní zvuk, že jo, jednoduchý, edgebiteový. A raketkou musí odrážet míček a ten se od těch kostiček vždycky odráží. Takže on ten míček na začátku hry má raketku dole, to je pálka a ta teda odrazí ten míček. Na začátku ho vystřelí a naráží ten míček do těch briků nahoře. No a když je ničí, tak ty briky mizí a ten míček se vrací nazpátek. No a takže ten míček se nesmí dostat, jak je ta raketa, tak za ní, protože jako pod ní teda, takže o tom tady ta hra je, no. Legend třeba, že je třeba Duke Nukem, že to je hra, kdy jde o to, že blonďák s půlní puškou v prvním díle ničí nepřátel, v dalším díle to je něco podobného jako hra Cosmo Cosmic Adventure. A tak jo lidi, takže. Já Režírem se tady s vámi musím tedy teďkon s lidi rozloučit. Ještě by bylo dobré, kdyby tam třeba byla keramika, to by se mi líbilo hodně. Jako v té mojí hře, to bych chtěl tvářit, že by tam byla keramika. To bylo zajímavé. A tak kdybyste o nějaké takové hře věděli, třeba jestli něco takového už je, tak dej to lidi, když tak vědět. A lidi, jestli vás mohu poprosit, tedy tak, tady dávejte lajky mému videu, dávejte tady u mého videa, když tak lidi, hodnocení, pište nějaké komentáře, dávejte lajky, mě Rajderm, tady mému videu. A jo lidi, tak to, tak dávajte ty odběry, kdo z vás ještě není mým odběratelem, tak si jim když tak staňte. Lidi, já si udělám něco dobrého k jídlu asi. Asi. No lidi, takže když tak si ty lidi myjte, no. O to oranžové světlo, mám svůj hlavou lampu. Tak jo lidi, tak si když tak myjte. Já raději se tady s vámi musím rozloučit. Tak se dívejte, čau. Čau, čau. Tady co se týče této hry, tedy tak to hodnotíte to. A tak já nevím, jestli by ta hra někdy vyšla, no ale jestli vyšla, tak toho je hodně asi. No má lupe fusa, tak bych tam udělal třeba bílý kolo, že by to bylo bílé kolo o nějakých bílých brikách třeba a bylo by to udělané tak, že ty stěny nebo ty části, že by to bylo laděné do sněhu, že by to bylo jako sníh, že by to bylo laděné do sněhu, že by to byl sníh, jako že by to bylo laděné do nějaké sněhové nálady třeba, že by to bylo zamrzlé, že jo, takže to by třeba taky nevypadalo špatně. No, tak lidi, a jenom to,
Když třeba, ještě bych tam něco dal, tak možná třeba nějaký písek, něco písečného, třeba poušť s nějakými víry. Takže ono by záleželo tady u této hry na těch součástkách, že ten hráč by používal ty součástky, ze kterých staví tedy tu cestu. Takže by to šlo o ty součástky a tak co se týče třeba nějakého zdobení toho kola, to by tam bylo udělané tak, že by to byly nějaké dekorace tam. Ano, dekorace, to jsem se vzpomněl správně, dekorace, to jsem právě myslel, že to dekorace, že to je k tomu, že tím je to zdobené a byly by tam zároveň ty nějaké části, které by ten hráč používal v té cestě, tedy že ano. Takže lidi, já raději jdem se tady s vámi, tedy teďko musím rozloučit. No a tak se lidi mějte, no. Já raději se sami lidi loučím, tak se mějte, čau.